vítám vás u takového speciálního závěrečného dílu, který se týká mého soudního procesu, který se mnou vedli svědkové Jehovovi. Na začátku bych jenom chtěl vysvětlit, jelikož se mě na to někteří z vás ptáte, proč jsem podstupoval takovýto pokořující proces. Možná jste i z těch videí měli dojem, že jsem bojoval za to, abych zůstal svědkem Jehovovým. Ale prakticky není to úplně tak. Já jsem spíše bojoval za všechny ty lidi, kteří by mohli tím, že ztratí status svědka Jehovova, ztratit dobré vztahy s rodinou, s přáteli, anebo úplně o ně přijít. To byl vlastně princip toho, proč jsem na tento soudní proces šel, proč jsem ho podstoupil. Protože už když jsem se dozvěděl skoro rok předtím, než jsem jakoby podstupoval tento proces, že se mi narodí syn, že budu otec, tak jsem už v tu chvíli věděl, že budu z organizace odcházet. Jen jsem přemýšlel nad tím, jakým způsobem to udělat, abych zároveň získal co nejvíce důkazů, co nejvíce informací pro lidi, pro vás, pro sledující, kteří se na to koukáte a které zajímá tato problematika. A tak jsem si řekl, že neodejdu prostě dobrovolně a budu to natahovat. A až budu chtít odejít, tak udělám vše pro to, aby si mě všimli. Což se podařilo. Já jsem vlastně několik týdnů předtím, než mi přišla pozvánka na tento soudní proces, začal přes sociální sítě předávat lidem, hlavně svědkům Jehovovým, protože ty jsem v té době měl nejvíc přátelích, předávat informace, které si myslím, že by měli vědět, ale zároveň jsem věděl, že v momentě, kdy já začnu přidávat takové věci, jako například můj postoj ke krvi, nebo že organizace nemá problém s krytím pedofilů, nebo s tím, že nesouhlasím s tím, jak se organizace chová k vyloučeným. No a v momentě vlastně, kdy jsem začal veřejně informovat lidi o svědcích Jehovových, tak jsem dostal pozvánku na tento právní výbor. Tento právní výbor jsem se snažil natahovat tím, že jsem doopravdy upřímně neřekl, co si myslím, protože kdybych to řekl, tak za 10 minut za mnou zabouchnou dveře a řeknu naschledanou, nemáme si co říct. Ale já jsem se snažil být trpělivý pro to, abych opravdu získal co nejvíce dat ještě z této organizace. A já si myslím, že se to podařilo a myslím si, že i někteří svědkové Jehovovi, pokud se na to koukáte a věříte tomu, tak i vás překvapilo to, jakým způsobem se ti to starší chovají, co jsou schopni říct a toto jsou lidé, kteří vás vedou. A já na té stoličce už jakoby probuzený člověk jsem někdy nevěřil svým vlastním uším, co doopravdy slyším. Tak a nyní se dostáváme k jádru tohoto videa, protože jak jste možná zjistili, tak tento právní výbor nebo tento soudní odvolací proces vedl jeden člověk, jmenoval se pán Král, on tomu předsedal, byl tam nejvíce slyšet, teda řekl bych, že byl nejvíce slyšet a on neměl problém používat informace, které neměl ověřené, jenom proto, aby mě nějak umlčel. To, což se potvrdilo několikrát a potvrdí se to i dnes v tomto videu. A pustím vám ukázku, abyste věděli, o co jde. Je zajímavé, že já mám tyhle ty názory jo, a znám XXX lidí, kteří mají stejné názory, ale jelikož je nešíří, tak jsou to dále vrátili, dokonce mají výsady, dokonce jsou starší. Jo. A jedou dál. Já nevím, takové neznám, jestli takové znak, tak to jsou pokrytci. A jedno se to projeví. Ale proč to pokrytci? Jsou nějakého dátu, byli něčeho a nedělali to, kdo jako byli jeho, byli batrny. Jestli takový jsou, a kolik lidí ještě myslíš, že všichni dostanou v jedný boží organizaci? Představ si, že, jsi 50, že máš 50 let a od malička si v boží organizaci nebo u světa. No ale pokud jsem přece, že to není ta pravda. Tak odejdeš. Tak jdu někam, ta pravda je přece, ne? No. A ty tu pravdu hledáš. Já ji nehledám, já už pravdu nevěřím. Já nemám potřebu hledat jednu pravdu. Si myslím, že prostě pravdu nikdo nezná, jo? Ale říkám, představ si, že máš 50 let a celý život tvůj je v té organizaci. Tak jako je teda velká šance, že budeš pokrytec. Pokud nechceš ztratit všechno, co si těch 50 let budoval. Protože ta organizace tě k tomu jako vede, abys byl pokrytec. Ona ti nedává, jako, jak ty říkáš, tam jsou dveře, můžeš. Není problém, odejdi. A když jsi mladý, to je 27. No.
Já to vím, že já to je právě to, že já nepřemýšlím nad tím, jako mě ta organizace až tak život jako nějak... Kdyby věděl, že to takové lidé, jak to vidíš, tak tam jsem ani hodinu. No. Ani hodinu. No, prostě. Ale jsou tam. No, ale to říkáš ty, a já to nevím o tom, já to, jako, o tom nejsem přesvědčen. No. Tak uvažuji za sebe. Možná časem se přesvědčím. No a ten čas právě nastal. Jsem zvědav, pane králi, jestli až uvidíte tento díl a uděláte to, co jste řekl. V tomto díle totiž budete mít možnost slyšet, jak lidi, kteří byli svědky déle, než by sami chtěli, a nebo také uslyšíte lidi, kteří v organizaci svědků Jehovových stále jsou a vysvětlí nám důvody, proč tam zůstávají. Krom toho uslyšíte i jednu zkušenost z prvního dílu, takže už ji budete možná znát, ale je stále aktuální. A taky jsem reprezentativně použil jednu část konverzace, která mi přišla, když už jsem o světu začal dělat. A chtěl bych jenom říct, že takových zpráv mi nechodí málo. Celý tento díl vlastně vznikl proto, aby ukázal na problematiku svědků Jehovových v otázce vyloučení, aby lidé mohli vidět, že registrovaná církev v České republice takto potlačuje lidská práva, působí nátlak na lidi v organizaci, aby přetrhávali vazby s přáteli, se známými, s rodinou, s těmi nejbližšími. A myslím si, že to celé je úplně špatně. Patrím k Jehovovým svedkom a bola som vylúčená, ale vrátila som sa kvôli rodičom a malej dcérke, aby ona mala starých rodičov. Späť som 3 roky a som nečinná, nenavštevujem zhromaždenia ani zjazdy. Jehovov svedok som len na papieri, aby som nestratila kontakt s rodičmi. V rodine svedku Jehovových vyrústal od malička a tím pádem všichni mý přátelé a moje rodina byli z řad svědků Jehovových. Najednou, aniž by znali skutečný důvod mého vyloučení, se se mnou většina přestala bavit. Krom toho i moje manželka nesla moje vyloučení hůře než já. Toto emocionální vydírání má odborný název – ostrakismus. Naštěstí několik stále aktivních svědků, včetně těch ze sboru Frýdek Místekých, se mě zeptalo, jak to bylo z mé strany, aby si mohli udělat objektivní obrázek. A část z nich se mi dokonce svěřila, že už také vedení svědků Jehovových nevěří, ale zůstávají tam jenom proto, že se bojí vyloučení, protože by přišli o kontakt se svými blízkými. Takže ve skutečnosti, ačkoliv už jsem měl důkazy, že to je jen další lidmi vytvořená organizace, byl jsem tlačen buď znovu zapadnout do formace a urovnat si vztahy, nebo už po zbytek života být si jejich nálepkou vyvrhal. Proto jsem podstoupil tu podnižující proceduru znovu přijímání, ale o tom ještě v budoucnu se svým bráchou veřejně promluvím, protože ten náš příběh musí jít ven, aby lidé získali vhled o tom, co všechno v té organizaci musíte vydržet a stále držet hubu a krok. A já jsem ten jeho bratr. Jmenuji se Pavel Turek a v organizaci Svědků Jehovových jsem byl v podstatě od svých 5 let. Poslední 2 roky jsem tam ale strávil pouze jenom proto, že jsem chtěl zachránit ze spáru tohohle manipulativního kultu svého otce. Což se mi nepovedlo, takže jsem se nechal s velkou parádou odejít. Celý tenhle proces se nám podařilo s bratrem zdokumentovat, protože tolik porušení zákonů České republiky, včetně pomluvání, lhaní a vydírání, to by nám nikdo nevěřil. Všecko to zveřejníme na našem YouTubeovém kanálu Váš skeptik, který si určitě najdete, pokud vás zajímají tyhle ty absurdnosti ze světa náboženství a šílených dogmat. Každopádně by mě zajímalo, jestli ten pán dostojí svého slibu a nebude v organizaci plné takových pokryců ani minutu. Čekám. Vlastně slyšel ten soudní proces, který proběhl před rokem, kde jsem zmiňoval, že v organizaci zůstávají lidé z různých důvodů, i přestože ta organizace nevěří. A on to vlastně byl rozhodný, protože pan král řekl, že v organizaci určitě žádní pokrytci nejsou, protože ten, kdo v organizaci nevěří, tak prostě může odejít. Je to tak? To se lehko pově, že odísť od Jehovových svědků, když si člověk uvědomuje, jaké následky to bude mať v podstatě na všechny sféry jeho života. Z hodiny na
na hodinu, pridelil všetky sociálne väzby, rodina sa s ním nesmie rozprávať, v podstate pokiaľ si nezačal budovať nové vzťahy ešte predtým, ako odíde od svedkov, tak začína úplne od nuly. A preto mi roky trvalo, kým som sa k takému rozhodnutiu odhodlal a samozrejme bolo to ovplyvnené aj zmenou situácií v rodine. A pokiaľ viem, tak poznám samozrejme aj mená tých ľudí, ktoré neuvediem, tak mnoho aj vysoko postavených Jehových svedkov sú práve z týchto dôvodov organizácií. Hoci si uvedomujú, že neučí pravdu, tak zo strachu o to, aby neprišli o rodinu, aby ju nerozbili, tam aj naďalej zostávajú, majú prejavy na zjazdoch, majú prednášky v sálach, ale vnútorne sa s touto organizáciou nestotožňujú. Milí bratře, u svedku som 30 let, 5 let sem již nečiní a to jen kvůli tomu, aby děti nepřišli o babičku a o dědu a aby babička s dědou nepřišli o vnuky. Prostě u svedku to tak chodí. Nejsem jediný a asi ani poslední. Potřebovala bych poradit. Jsem vychovávána už odmala v pravdě. Pochřtila jsem se ve 12 letech. Vážně nechápu, proč jsem to udělala. Teď mi je 15 let. Bojím se odejít, vůbec se necítím dobře. Nikomu jsem to neřekla. Nevím, co na to řekne máma. Moc mě to trápí. Nechci, aby jsem žila takový život. V organizaci Svědků Jehovových jsem z rodinné tradice. V 15 letech jsem byl pokřtěn pod nátlakem. Chceš být přeci s námi rodiči v ráji? V tomto věku jsem nemohl ani tušit, co znamená křest a jaký bude mít dopad na mne, když budu chtít odejít. Zůstávám svědkem zcela ze zjištěných důvodů. Nepřijít o kontakt s částí rodiny, která je u svědků. Takže tímto chci vzkázat panu králi, který pochybuje o existenci pokryteckých lidí, jako jsem já, že se mu tímto hlásím. S pozdravem Honza. Já bych chtěl přivítat v mém seriálu mého prvního hosta a její mu. A je to vlastně aktivní člen organizace Svědků Jehovových. Tak, já jsem se nechal pustit v 15 letech. Vadí mi tam některé věci, ať už je to opatření v podobě vyloučení, ať je to otázka krve, ať je to všeobecné pokrytectví, které panuje v téhle organizaci. Co tě jako motivuje k tomu, že tam stále jsi? Za normální okolností bych už tam nebyl, ale vzhledem k tomu, že to není normální organizace, ze které by se dalo normálně odejít, a teď vysvětlím proč. Jak jsem říkal, byl jsem v této organizaci vychovávaný od malička, tudíž veškerá má přátelství, kamarádství byla vázána na lidi v této organizaci a ono to ani jinak být nemohlo, protože celou dobu je ti do hlavy vploukáno to, že se nemáš stýkat s lidmi mimo Svědky Jehovovy. Tím pádem nemáš ani možnost mít vztahy mimo svědky. Takže já v tuhle chvíli jsem aktivní, dělám všechno pro to, abych nebyl nějak nápadný. A v tuhle chvíli vytvářím si kamarádství mimo Svědky Jehovovy. A ve chvíli, kdy překlenu tohle období, kdy už budu mít nové vztahy, což nějaký čas potrvá, a budu vědět, že můžu přetrhat ty staré vazby, protože kdybych byl vyloučen, tak samozřejmě ty vazby budou přetrhány, tak potom bude konečně prostor odejít. Milí bratře králi, dostala se ke mně informace, že pokud jsou v organizaci lidé, kteří tomu nevěří, ale jsou rukojmími systému, tak odejdeš. Můžeš s čistým svědomím organizaci opustit, protože znám osobně mnoho lidí, kteří prožili celý život v organizaci Svědků Jehovových a více roku tomu nevěří. Ale protože nejbližší rodina anebo zaměstnavatel je aktivní v pravdě, raději to neřeší, aby se jim nezhroutil celý život. Já to mám stejně. Po přečtení publikací od Russella nebo Rutherforda jsem zjistil, že organizace je falešný prorok
ale kvůli rodině to neřeším. Zbývá mi v utajení překládat pravdu o pravdě do slovenštiny, aby i ti, co nerozumí angličtině, mohli zjistit, že jsou obětí manipulace a lží. S pozdravem, tvůj milující bratr z Bratislavy. Vlastně ty jsi měl taky dlouho svědkem Jehovovým a už jim nejsi, tak určitě posluchače bude zajímat, vlastně jak to probíhalo, jestli bylo všechno bez problémů. Ano, minimálně 3-4 roky předtím, než jsem odešla od svědku Jehovových, tak už jsem věděla, že mi tam není dobře, že tam nechci být. Ale zůstala jsem tam kvůli mé rodině, abych s nimi nestratila kontakt, protože je mám ráda. Měli jsme vždycky dobré vztahy a mým odchodem se to samozřejmě utnulo. No, ale nebyla jsem jako někde jenom tak na okraji té společnosti, ale byla jsem v celodobé službě na sjezdovém sále a stejně jsem věděla, že jednoho dne půjdu. Ta organizace tě k tomu jako vede, abys byl pokrytec. Ona ti nedává, jako, jak ty říkáš, tam jsou dveře, můžu jít. Není problém, odejdi. Ale ty jsi malý, to je 27. Já to vím, že já to je právě to, že já nepřemýšlím nad tím, jako mě ta organizace až tak život jako nějak... Kdybych věděl, že to takové lidé, jak to vidíš, tak tam jsem ani hodinu. No. Ani hodinu. No, ale jsou tam. No, ale to říkáš ty, a já to nevím, ale to jako, o tom nezem přesvědčen. No. Možná časem se přesvědčím. Čas letí, pane králi. Kolik ho chcete, měsíc nebo dva? A my všichni chceme vědět, jestli budete ochoten dostát svým slovům. A proto vám možná v blízké době přijdou dopisy od zúčastněných, abyste se pak nemohli vymlouvat, že jste to video neviděl. Kteří tě mají za přátele a věří Jehovovi, tak tě rádi z přátel si tě odeberou. Nebudou s tou přáteli, tak už to konečně pochopíš. Já se ptám, ale co bys udělal ty? Kdyby si nenašel svědka, člověka, který zaužil tě. Já vím. Nahlásil bys ho policii, i kdyby si neměl svědky? No. Nahlásil bys ho policii, i kdyby si neměl dva svědky? Ale jednotlivce Bůh i z těchto těch náboženství může vybírat, protože on bude posuzovat, když přijímat, když má nějaký vztah. On je vybírá a on je připravuje, ale dost to bude. Ty by se nebojoval za to, že ti někdo chce být tvoje přátelé a rodinu? Které si získal za celý život? Oni jsou ty nepřátelé, pokud mají jiný rád. Kdo? Možná, co mají jiný rád.